Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je energetický odborník, tedy odborník o placení naší elektřiny, pan Hynek Beran. Pane Berane, já vám přeji dobrý večer a vítejte u nás o po delším čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer, já vám také děkuji. Přeji hezký podvečer vám i divákům, tedy posluchačům v tomto případě. Ano. V první řadě já jsem uvedl jako energetický odborník, ale vzhledem k tomu, že máme dnes 5. května, tedy den, kdy před 75 lety vypuklo Pražské povstání a ono se o něm moc v současném mainstreamu nepíše ani nehovoří, tak bych se chtěl zeptat na váš názor na toto povstání pražského. A ono to nebylo pražské povstání, no. ono to v podstatě bylo celorepublikové, tedy celočeskomoravské, protože první povstání bylo, myslím, že v Přerově, ale nejsem si tím jistý. A tak by mě zajímal váš názor a nějaké poznatky, jestli k tomu máte, než se dostaneme k té energetice. No, pokud máme zavzpomínat, já to mám přetlumočené pouze z osobních vzpomínek. Já si tedy vzpomínám, že ještě když jsem byl ve škole, takže se na ta okna malovalo 159, ty májové dny, tu pětku za minulého režimu, to pražské povstání uctívali. Dneska máme tedy svátek osvobození 8., nikoli 9., ale mám tedy dvě vzpomínky na dvě velké osobnosti, které jsem potkal. Jeden z nich byl profesor Jiří Silaba, na toho jsme tuším vzpomínali už v jednom z minulých pořadů. A ten byl teda tou dobou zavřený v malé pevnosti Terezíně. Ale druhý poměrně známý člověk, doktor Eduard Tomáš, on pak proslul svými přednáškami v Unitárii a posléze v Lucerně a vlastně kamarádil se s Dalai Lámou a dělal takovou jogovou mystiku. Tak v té době byl okresním hejtmanem na Kladně a velel tam 4. května už, tam udělali povstání, zahnali vlastně SSácký vlak do tunelu, rozebrali mu na jedné straně koleje a když couval na druhou stranu, tak mu rozebrali koleje i z té druhé strany, takže oni tam měli těžké zbraně, ten vlak byl pancéřovaný, ale celkem jim to nebylo nic platné. Potom ten vlak zlikvidovali a poslali ho na pomoc Praze. No a pak tedy udělali povstání a německá posádka, Kladno bylo celé podminované a ta německá posádka ale nechtěla do ruského zajetí. A věděla, že do toho ruského zajetí padne, takže se raději s doktorem Tomášem a ještě s jedním jeho kamarádem z Anglie, tak se dohodli, že vypochodují v plné zbroji z kasáren, na čáře rozdělující složí zbraně a přejdou k americké armádě do zajetí. Takže vlastně to Kladno bylo zachráněno takhle, ano. Když vzpomínáme. A to se stalo 4., jste říkal? To se stalo 4. o den dřív před Prahou. Vždycky říkali, Eduard, že o den dřív před Prahou oni už byli. No a máte nějaké pamětníky, nebo hovořil jste někdy s někým, kdo se toho zúčastňoval přímo v Praze? Já teda mám to zprostředkované, to povstání od mého otce, ten byl Pražák a jako kluk, no tak jako kluk, on nebyl jako kluk, on byl dospělý, ale on v té době utíkal z totálního nasazení, takže byl mimo, ale jeho kamarádi, přátelé, takže ty zprostředkovaný jsem taky měl. Ale jestli nemáte nějaké takové poznatky přímo z té Prahy. Zemřel taky, byl taky od těch zednářů, tak ten byl u skautů, tenkrát byl ještě mladý a říkali, že měli nějakou pozorovatelnu právě a že předávali informace, jak se ty Němci pohybují a jak se to celé pohybuje, ale nějak, že bych měl velmi mnoho těchhle z těch autentických vzpomínek jsem, nebo předaných vzpomínek jsem přeci jenom už generačně někde jinde, než byla tenhle ta generace našich předků, kteří proti tomu německému útlaku bojovali. Takže přejdeme, to jsme vzpomněli k toho výročí právě, že dneska je 5. května a ještě poslední ta otázka týkající se toho, co říkáte, pane Berane, tomu, že dnes se to výročí toho 5. vůbec nijak
nezdůrazňuje. Já jsem dneska četl mainstreamová na internetu, protože já noviny nekupuju, tak na internetu to a mainstreamová média a kromě jediného, které se na to jenom krátce vzpomnělo, tak nikde nic. Akorát... No, já mám obavu, zda toto nesouvisí se ztrátou identity, se ztrátou národní identity, a to se ztrátou národní identity i v médiích. Když se podíváme na různé epizody různých národů, prostě každý národ má některé své dny, na které je hrdý. U nás určitě to bylo tohle pražské povstání, u nás je to založení republiky, u nás je to 17. listopad, který je také mezinárodně uznávaným svátkem. Už taky od dob té německé okupace. Ano, ano. A myslím si, že jsou to nejenom jakoby volné dny, ten 5. květen volným dnem nikdy nebyl, a že jsou to i dny, kdy by si měli lidé něco připomínat. Možná to souvisí i s jinými svátky, když se třeba podíváme na Václava, na Josefa, byly vždycky plné hospody a policie měla pohotovost. Dneska už to není taky tolik. Je to možná obecná ztráta identity, ti lidé sedí u počítačů, koukají tam do obrazovek a vlastně myslí si, že ten svět kolem nich se odehrává na té obrazovce a on se tam ve skutečnosti neodehrává. Ale je mi z toho trošičku smutno. Myslím si, že bychom měli na některé ty prvky, které třeba i uznávají mezinárodně, takže bychom na ně měli být hrdější. Máme dva laureáty Nobelovy ceny. Karel Čapek byl třeba také navržen na Nobelovu cenu a když by se tenkrát Švédi nebáli Hitlera, tak by ji možná i dostal. A myslím si, že máme národ, jako národ, že máme na co být hrdi, a to pražské povstání je jedna z epizod, kdy jsme se vlastně také aktivně zapojili do ukončení druhé světové války a do ukončení tohohle z toho útlaku všech těch Heidrichiát a těch věcí, co se děli kolem. Tak já bych jenom připomněl, když už se zmínil tu nominaci Karla Čapka, tak my jsme tady měli ještě jednu osobnost, která byla nominovaná na Nobelovu cenu za literaturu dokonce 5krát. A jestli pak víte, kdo to byl? To se totiž úplně zapomnělo už. Tak přiznám se i veřejně, teda tady mám zřejmě mezeru ve vzdělání a hádat se mi nechce úplně. Byl to Josef Svatopluk Machar, pane Berane. Machar? Ano, byl 5krát navržen Československou republikou na Nobelovu cenu za literaturu, protože on byl významný básník v té době. Byl to ze začátku kamarád Tomáše Garrigua Masaryka, měl funkci generálního inspektora Československé armády a 4krát mu ukradl tu, když to tak řeknu v uvozovkách, cenu někdo jiný. Mezitím se byl nominován po 5. a mezinárodní, teda ten výbor, švédský výbor Nobelovy ceny, už se rozhodl, že tu Nobelovu cenu dá Josefu Svatopluku Macharovi, jenomže to se rozhádal předtím a těžce se rozhádal s Garrigem Masarykem Tomášem, který osobně jel do Stockholmu a postaral se jako evropský významný politik, aby mu tu cenu nedali. A to vím právě proto, že Josef Svatopluk Machar byl můj předek. Moje babička byla sestrou Josefa Svatopluka Machara. A moji mámu, jak mu říkal strejček Machar, houpal na nohách, když jezdil k mé babičce a k mému dědovi hrát mariáš na neděli. Tak to jenom tak na okraj. Vidíte, tak jsme velmi, velmi malá země, jsme vlastně v těch 10 milionech všichni příbuzní se všemi, ale od Machara mám tedy nějaké sbírky, snad ještě prvorepublikové někde v knihovně, ale tu historku s Masarykem a s tou Nobelovou cenou, to se přiznám, to jsem nevěděl, to se omlouvám. Tak ono se to moc nehovoří, já to vím proto, že mi to říkala moje babička, že jo, Macharová, Zasvobodná, a moje máma mi to vyprávěli, mi to do v rodině. Protože on hodně do Staré Boleslavy jezdíval za právě, že tam měl sestru a proto taky ve vedlejším, dneska je to jedno město, Brandýse nad Labem, on to je dneska Brandýse nad Labem, Stará Boleslav, jedno město, tak tam je gymnázium Josefa Svatopluka Machara.
tak to jenom na okraj. Ale i na tohle by se mělo vzpomínat, protože právě. I jako ta když dovezou hokejisté někde stříbrnou nebo bronzovou medaili a nevyhrají tu zlatou, nejsou první v tom světě, tak jsou oslavováni. A tohle Machar určitě nebyl nevýznamným literátem československým a určitě tahle historka je velmi zajímavá. Přesně tak, tak ono to není za to, ono to je, najdete to i v jeho monografiích, tam dá se to dohledat. Ale je to v podstatě neznámé. Takže kdyby nebylo, můj děda byl veliký Masarykovec, měl od něj, když on mu sloužil jako v té gardě, té hradní stráži se to dneska jmenuje, jeho osobní gardě, tak když odcházel do civilu, protože byl francouzský legionář a s Masarykem byl i na jednání o vzniku Československa, proto u prezidenta Wilsona, protože si sebou vzal vojenskou jednotu francouzských legionářů a protože byl Masaryk vysoký, tak si vybíral vysoké chlapy a můj děda byl ještě větší než on, tak tam taky jel. Ale to jsou všechno jenom takové témata, která jsou mimo téma dnešního pořadu, takže se vrátíme k tomu původně, k té energetice. Pane Berane, vy jste energetický odborník, člověk, který se podílí i spolupracuje s paní Drábovou, pokud se ty informace jsou validní. Spolupracovali jsme na té druhé Pačesově komisi, ano. Tak ano. Tak prosím vás, když se dostavoval začátkem 90. let Temelín, stálo to ohromné peníze, tak tehdy Miloš Zeman jako premiér prohlásil, že ty peníze nejsou vyhozené, protože budeme mít jadernou energetiku, která je levná a tím pádem budeme mít lacinou elektriku pro spotřebitele. Opak je pravdou. Samozřejmě, tak nejdřív bych se vyjádření k tomuto faktu a pak se dostaneme dál. Pokud bychom se měli vyjádřit k tomu, co stojí ta elektřina z jádra, tak variabilní náklady, co to stojí, i s dovozem toho jádra, i s tím meziskladem, neříkám s úložištěm, ale i s tím meziskladem, jsou 20 haléřů za 1 kilowatovou hodinu zhruba. Když to počítáme, že ta elektřina nás přijde v tom maloodběru mezi 3-4 korunami, dejme tomu, tak je to méně než 10%, je to 5% nebo něco málo více než 5%, je to velmi málo. Ano. To jádro je vlastně taková jako obrovská fabrika na elektřinu. Je to, naivní lidé si myslí, že tam vzniká přímo ta elektřina z té jaderné reakce, což není pravda. Z té jaderné reakce ta je řízená, a z té tam vzniká ohromné množství tepla. Ten reaktor topí. No a z toho se potom vaří pára, ano, ze které teda vzniká na turbíně ten elektrický proud. Takže já tomu někdy říkám zjednodušeně, že ta elektrárna jaderná, že vlastně místo na uhlí vaříme tu vodu na uranu a teda tím ten proud vzniká. Jaderný reaktor stojí hodně peněz při vlastním pořízení a elektřina z něj stojí těch peněz de facto zanedbatelně. To je potřeba si uvědomit tuhle tu realitu. Ano, ona v podstatě, ta elektřina vzniká jenom jako produkt chlazení té jaderné řetězové reakce. No a je to spíš, co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce, protože vy tu jadernou reakci vlastně zapalujete kvůli tomu, abyste to mohli chladit, aby z toho chlazení vznikala ta pára. Ano. Jinak samozřejmě ta jaderná reakce se dá chladit, jsou tam prostě nějaké tlumivé tyče a další procesy, kde kdyby tam ta pára nevznikala, tak ten reaktor se dá zase zarazit. Že není to jenom, že by se chladil tou parou, ale v podstatě je to tak. Tak proč tedy, když říkáte, že ty náklady jsou tak nízké, je celkem jasný, že stát do té stavby šíleně drahé vrazil peníze, musí je dostat zpátky. To celkem chápu. Ale vysvětlete mi, proč u nás tedy je ta elektřina tak drahá?
No, když začnu reklamami, tak spousta různých firm nabízí, že vám dá takzvanou silovou elektřinu o 3% levněji třeba. A co to znamená ta silová elektřina? To je ta vlastní komodita. To je něco jako když rozdělíte koleje a vlak, tak ta silová elektřina, to jsou ty elektrony, které jsou v tom drátu, v tom potrubí, prostě, které teče až k tomu spotřebiteli. No a ten zbytek, to jsou poplatky za ty energetické soustavy. No a ty poplatky, které vlastně původní myšlenka trhu byla taková, že kdo prodá tu elektřinu nejlevněji, tak ten bude na trhu nejúspěšnější a že to vyvolá i investice. Ve skutečnosti my jsme v České republice dosáhli takového v uvozovkách tržního modelu, že ty poplatky, které jsou jenom za zprostředkování té komodity, za její přenos, za její dopravu, takže jsou dvojnásobné. Představte si, že byste si měl někde v nějakém krámě mobilním v rohlíku nebo v Tesku nebo někde, že byste si měl koupit ty rohlíky nebo nákup a za ten dovoz toho jídla byste zaplatil dvakrát tolik, než za ty potraviny samotné. Takže takový je stav té energetice v České republice v současnosti. Jistě, protože se ta energetická soustava v podstatě rozdělila na několik subjektů, které z toho každý sosají peníze a chtějí vydělávat, a proto ty poplatky jsou pomalu dražší než samotná ta elektřina. Kdyby to bylo všechno pod jednou jedinou firmou, tak by ta elektřina byla dražší. Je to lacinější, je to tak? Je to otázka, co všecko je předmětem toho poplatku. Já bych asi tohle téma rozdělil na dva prvky. Za prvé, jestli je ten poplatek přiměřený sám o sobě. A za druhé, jestli to, co je součástí toho poplatku, třeba obnovitelné zdroje, jsou opravdu součástí té služby, jestli je to v pořádku, jestli je to spravedlivé. Když bych se dostal k tomu prvnímu, co to stojí? Ona, ta energetická soustava, není jednoduchá a její provoz skutečně něco stojí. Když byste nechali dráty neudržované v polích, bez dispečerského řízení, bez obnovy, bez revizí transformátoru, bez všeho tohohle, tak by ta soustava dlouho nefungovala. Je to o dost složitější než silniční síť. Musí to držet vteřinovou bilanci, protože elektřinu nelze skladovat nebo lze jenom velmi obtížně skladovat. Takže dejme tomu, když by ty poplatky v určité ceně komodity byly 50 na 50, tak hrubým odhadem bych to jako odborník považoval za to, že je to v pořádku. A je to pak za tu cenu, že samozřejmě ten proud máme v zásuvce, kdykoliv si vzpomeneme. Máme ten proud, i když nám vypadne Temelín, což se občas stává, musí za to být nějaké zálohy. A že k tomu teda máme veškeré ty služby, včetně 50 Hz v síti. To něco stojí. Prostě ta kvalita elektřiny, udržování té soustavy, soustava je složitá, její řízení je složité, to něco stojí. Druhá věc je, jestli je to všecko, co je součástí toho, co stojí ta soustava, je součástí té soustavy. A tam si myslím, že bylo opravdu největší zklamání celého toho oboru. Já jako energetik se za tohle zklamání stydím, když vlastně někteří energetičtí manažeři po tom boomu s těmi obnovitelnými zdroji prohlásili, že to vybírání bude součástí toho poplatku právě za provoz té soustavy. Takže celý ten systém je udělaný tak, že někdo, majitel tedy toho obnovitelného zdroje, dostává mnohdy přemrštěnou cenu, zdůrazňuji mnohdy, nemusí být ve všech případech přemrštěná, ale v mnoha případech přemrštěná je. Mnohdy ty peníze nekončí ani v České republice, ale v nějakých daňových rájích. A je to za tu cenu, že když ten spotřebitel, který by si tohle předražené zboží normálně nekoupil, tak když by ho nezaplatil, tak ho ti energetici odpojí ze soustavy za to, že neplatí těm solárním baronům.
Je to vlastně daleko drsnější, daleko brutálnější než exekutor, když si to domyslíte do svého důsledku, protože to odpojení od té soustavy podle všech různých světových organizací jsou tři budoucí nedostatkové komodity. Potraviny, voda a energie. Tyto tři. Představte si, že třeba by někomu neplatil nějakému soukromníkovi za řepku nebo něco takového a odstřelili by ho od zásobování potravinami. To je prostě podobný trest, podobná sociální exkluze, která se tady děje. A když by to mělo být spravedlivé, když to řeknu z té druhé stránky, když se třeba vymlouváme, nebo někteří ty, kteří to aranžovali, se vymlouvají na tu Evropu, na tu Evropskou unii, že to takhle musí být, muselo být, tak ono se to dá udělat taky jinak. Představte si, že máme mít každý baráku, nebo tam, kde bydlíme, v bytě, všude, máme mít 10% třeba elektřiny z těch obnovitelných zdrojů. No a ten stát by nám dal na výběr, jestli buď si je nainvestujeme sami, postavíme si je na střeše paneláku a budeme si tam část energie vyrábět sami, a nebo jestli se nějakým způsobem združíme, koupíme si to od souseda a teprve, když by nějakým způsobem toto selhalo a někdo si to nepostavil, tak by mu za nějakou dražší cenu byla dodána ta energie od státu, který by ji buď to postavil sám, anebo by ji někde vykoupil. Tohle to považuji za fair play. Ovšem nutit někoho, aby nakupoval od soukromníka ty obnovitelné zdroje za nějakou cenu, za kterou by si to normálně nekoupil, to není v pořádku. Stát má možnost vypisovat poplatky a daně. Když by ten stát na ty obnovitelné zdroje vypsal daň podobnou, jako je třeba spotřební daň u pohonných hmot, a tu spotřební daň přerozděloval solárním baronům, dejme tomu, ale je to z hlediska toho státu, ten stát tohle to udělat může, teoreticky. Samozřejmě by proti tomu mohla být nějaká revolta, že to v pořádku není a že to ti lidé stejně platit nechtějí. Ale ono je to rozdělováno takovým způsobem, že to vlastně nejde přes ten státní rozpočet a že ta privátní platba tomu privátnímu subjektu je přímo vynucována distributory té energie jako součást distribučního poplatku. A tady si myslím, že to odvětví eticky selhalo. Že to není v pořádku, jako třeba v medicíně, když si představíte, když by někdo dejme tomu 20% z platby za zdravotní pojištění chtěl, aby se dávalo nějakým soukromníkům za nějaké předražené roušky nebo něco takového, taky by to asi nebylo v pořádku. Pane Berane, ti solární baroni, to je opravdu paní předsedkyně ERÚ, tedy Energetického regulačního úřadu, paní Alena Vitásková, o tom napsala dokonce tři knihy, tak soudila se, tak ti v podstatě díky, nebo zásluhou, ne díky, ale oni děkují tomu Bursíkovi a spol, že udělali ty velice lukrativní ty fotovoltaické elektrárny. A dostávali za to přemrštěné ceny, přemrštěné mzdy, nebo ceny za tu elektrinu jejich. A to všechno platíme my. Já se vás zeptám, jaký podíl na energetické soustavě je podíl z těch solárních, jestli to je někde spočítané nebo spočítatelné, z těch solárních elektráren, které tady máme rozházené různě na polích. Jaký tam je podíl v celém tom? Spočítané to je. Spočítané, ono to nemůžete spočítat třeba na desetinky procenta přesně, protože nevíte, jak vám půjde to slunce, nevíte kolik z toho vlastně bude toho. No právě, to je další otázka. To je světelné energie. Ale pro hrubou představu, těchto z těch obnovitelných zdrojů je zhruba kolem 10%, ale platíme na ně zhruba, když to řeknu, 50 miliard jde zhruba na ty obnovitelné zdroje. Když si srovnáme třeba výrobní cenu té elektřiny celkové, kterou máme u nás, což je zhruba 60 terawatt hodin a při nedávných cenách ještě to bylo za korunu,
tak je to zhruba půl na půl. Půlka z těch peněz jde na obnovitelné zdroje a půlka jde na tu vlastní elektřinu, ale k těm obnovitelným zdrojům samozřejmě patří ještě také řepka a prostě další ty takzvané energetické zemědělské plodiny. No, takže zhruba takto. Není to moc. Není to energie, která by nějakým způsobem mohla sanovat ten stát, která by nahradila bez nějakých dalších opatření třeba tu energii jadernou. Tam je problém ještě v další věci, že ta solární energie vám funguje jenom, když v poledne svítí, nebo když jako na ty panely dopadá ta sluneční radiace a ještě podle toho, kolik se svítí. Takže když máte poledne pod mrakem, tak je to něco jiného, než když máte poledne za plného slunečního svitu. A ten zbytek se musí právě někde dobrat. A to se dobírá v těch fosilních elektrárnách. Je to tím, že ten systém je špatně řízený. Když by to bylo řízené, což třeba je taky možné, ale u nás se to nedělá, k tomu se třeba taky můžeme dostat, ta solární energie se dá přímo řídit do bazénu, do ohřevu teplé užitkové vody. My jsme to někdy v roce 2012 v rámci jednoho grantu zkoušeli v obci Horušany na Plzeňsku a v podstatě pak nás od toho vyhodili provozovatelé monopolních společností. Takže ta solární energie, pakliže se zužitkovává v době, kdy vzniká, kdy si ji může někdo spotřebovat, tak je užitečná. Ovšem musíme si zase představit, že když bychom zvýšili podíl té solární energie, tak to samozřejmě jde nějakým způsobem, jde to i bez takovýchto drastických finančních opatření, protože jako ta energie za to nemůže a ta technologie za to nemůže, za to můžou ty politici, že udělali ten v podstatě morální tunel, byť je to takto nastavená legislativa, ale morálně to tunel je. Ano. Tak ta technologie za to nemůže. A musíme si uvědomit, že ta technologie je užitečná nebo je v užitku pouze tehdy, když nám na tu střechu svítí. A když budeme chtít používat tu levnou solární energii nebo třeba i dotovanou, tak si musíme prostě v poledne vyprat. Nějaká virtuální baterie, o kterých se hovoří, to je v podstatě obchodní operace. To nemá s baterií nic společného. Jistě. Ono taky i v Evropě byly nadsazeny ty ceny za právě těch obnovitelných energetických zdrojů. A tak jsem se dočetl, že třeba ve Španělsku byl ohromný, řekl bych, průšvih a byl to tam poprask veliký, protože se zjistilo, když spočítali příkony těch solárních elektráren, tak oni dodávali ten proud, i když v podstatě nebylo sluníčko, anebo i večer. A zjistilo se, že ti španělští solární baroni, aby si vydělávali víc peněz, tak když nebylo sluníčko, nebo bylo pod mrakem, zkrátka když ty solární nejeli, tak oni tam měli strašně silné reflektory a svítili tam strašně silnými reflektory na ty solární panely. Ta energie, samozřejmě ta elektrika tam šla z těch uhelných elektráren, aby vyráběli i bez sluníčka ten proud a tím si zvýšili zisky. Byl z toho velikánský malér, velikánský vyšetřování a pozavírali tam nějaký ty barony nebo ty provozovatele. Nezdá se vám, že se z toho celkem dobré myšlenky, aby se šetřili fosilní paliva, tak že se z toho stal biznis, čistě jenom biznis, který odírá ty konečné spotřebitele, to znamená ty lidi, co musí platit těm solárním baronům snad 13 korun za kilowattu. Myslím, že jenom asi 11 nebo 12, ale stejně je to moc. Ale no. V podstatě, když máte jednu komoditu, ten elektron, co je v tom drátě, ten nemá jméno, ten jako neví z čeho vzniknul. No, to je prostě elektron, který tam teče z místa A do místa B. Ale když tam umožníte nějaké arbitrážní zisky, já tomu říkám lehká topná elektřina. A nemusíte s tím, protože ten elektron nemá právě nějakou dálniční známku nebo něco takového, tak s tím nemusíte ani objíždět hranice.
Ten efekt uděláte úplně jednoduše, když vám na to nepřijdou. Nechci teda k něčemu navádět, protože už jako bych řekl, že ta kontrola je u nás tak vyspělá, že by na to přišli. Ale když si vedle té elektrárny postavíte garáž, když je to takhle dotované a do té garáže berete prout a předstíráte, že tam máte dílnu a postavíte si k té elektrárně nějaký kabel, no tak za 3 koruny to nakupujete a za těch 12 korun to vracíte do sítě, jo? To je perpetuum mobile na peníze potom. Ano, další Říkám vy. to jako hypotetický příklad Příklad, samozřejmě, samozřejmě ne, jako ani návod. ne jako návod k trestnému Jasný, činu. jasný. A dá se na to taky nějakým způsobem přijít, prostě když neznáte, nemáte přesné predikce počasí a takovéhle věci, tak právě jak vy jste říkal, když to přeženete a uděláte to večer, no tak je z toho problém. Ano, byl veliký problém. Zeptám se, pane Berane, ještě na druhou věc. Lidi si dávali solární panely na domy, aby ušetřili elektriku, protože je šíleně drahá. A najednou jsem se někde dočet, a teď nevím, jestli jsem to nesplet, nebo jestli to nebyl fake, že pokud byste chtěl mít na domě, vlastním domě, tyhle ty elektrické, nebo ty panely solární na výrobu elektřiny, takže byste musel se přihlásit jako malá elektrárna do toho nějakého spolku elektrárenského a platit za to zase poplatky. Je to tak, nebo to, kdyby si to člověk udělal, tak bys to, tu elektřinu si mohl, když svítí sluníčko, dělat sám? Nemám úplně tu energetickou legislativu v hlavě, musel bych se na to podívat, takže prosím, aby to posluchači nebrali jako, že plácám nesmysly, ale tuším, že asi do 10 kW, ale v každém případě taková ta malá elektrárna, co je na střeše pro vlastní spotřebu, tak má právě z toho výjimku, když je to pro vlastní spotřebu. Co je velké pozitivum, teďka Evropská unie schválila nový energetický balíček, kde je fenomén takzvané komunitní energie a tato vymezuje už nejenom na vlastní spotřebu jakoby z titulu evropského práva, ale že si to můžete třeba nějakým způsobem sdílet ze sousedy. Je to něco jako Uber na těch energetických drátech a samozřejmě vyvolá to podobné debaty jako taxislužba a ten Uber. Protože Ano. na jednu stranu je to dobře, že jedni druhým mohou poskytnout pomoc, když mají třeba volnou solární elektrárnu na střeše, nebo v tomhle případě, když mají volné auto. Druhé je zase o nějakém respektování pravidel, respektování pravidel v těch sítích, tady konkrétně, aby ty sítě u toho nezbouraly. A z druhé strany jsou to zase ty monopoly těch taxikářů, kteří mají obšancována ta parkoviště a nechtějí tam třeba tu levnější konkurenci pustit. Prostě, Takže tato debata nás teď bude v následujících letech v energetice čekat. ano. Další věc, která je docela zajímavá a znova ptám se vás, odborníka. Já jsem se někde dočetl, že, a to vím samozřejmě, že je ta síť energetická, ty dráty v podstatě, abychom mluvili lapidárně, takže jsou propojený celou Evropou. Že se dá posílat elektrika třeba od nás z Temelína tamhle do Španělska třeba nebo do Portugalska, to je jedno. Ale díky tomu, že jsme propojení, tak tady vzniká další nebezpečí a to je přetížení sítí, protože v zemích, kde je hodně větrníků na ty větrníky, na vyrábějící proud, tak oni tam najednou, když hodně fouká, tak oni mají najednou přetlak elektřiny, taky pouštějí do té sítě. A právě ty velíny, proto je to propojený s tou Evropou, tak proto oni to musí zase třeba u těch jaderných nebo fosilních elektráren utlumit, aby nedošlo k přetlaku a k blackoutu. Ten blackout nám tady hrozil už dvakrát, co jsem se dočetl, když nám z Německa sem cpali přebytek energie, elektriky z větrníků. A kdyby bývali naši ty lidi, ty dispečingy, nezareagovali maximálně rychle, no tak nám tady mohl vzniknout docela pěkný malér a to blackout z přetížení.
Je to tak, nebo jak to tam vlastně je s tím? Je to tak, já se nejdřív pokusím vysvětlit ten jev a pak se pokusím vysvětlit, co by z toho mohla mít Česká tak, republika. Ano. Říkám, já jsem laik, jenom to, co jsem si přečetl. Slyšeli jsme u toho pražského povstání, tak pojďme povstat i třeba v téhle z té komoditě. Protože představte si to, jako, milí posluchači, jako, že je to soustava, kde máte na jedné straně zdroj, kde něco vzniká, třeba ta elektřina, pak máte nějaký vodič, drát, který jde částečně přes naše území a pak máte nějaký rezervoár, kde se ta elektřina skladuje. Němci mají na břehu moře spousty vrtulí, spousty větrných elektráren a když tu větrnou energii zrovna neodebírají, mají jich přebytek, vrtule se točí dál. S Rakouskem oni vyhlásili, dvě německy mluvící země, vyhlásili volnou obchodní zónu a prohlásili, že elektrický proud na hranicích mezi Rakouskem a Německem nezná hranic. Občas studentům jako, nebo těm, kteří mají aspoň základy fyziky, tak, ale ty se učí už i na základní škole, tak vykládám, že ten elektrický proud je tvrdě konzervativní a že nějak ty evropské zákony úplně neuznává a konzervativně se drží těch zastaralých zákonů Kirchhoffových. Takže teče, kudy se dá. A zhruba 50% ho přetéká přes české území. Ano. Biznisově na tom vydělávají nejvíc ty Rakušáci. Protože co oni dělají? Když mají Němci přebytek, tak tu elektřinu nikdo nechce. A ona je buď velmi levná, anebo někdy, slyšeli jsme to v souvislosti s ropou, ale elektřiny se to děje už dlouhodobě, se prodává takzvaně za záporné ceny, že někdo dostane zaplaceno za to, že si tu elektřinu veme zadarmo. A tohle proudí přes naše území. Rakušáci mají asi 60%, neznám teď taky přesná čísla, energie ve vodní energii, mají tam Alpy, mají tam velké vodní elektrárny, takže něco dají do přečerpacích elektrárn, kde to uloží a něco prostě udělají stavidly. Když je přebytek z Německa, tak zavřou vodní toky na minimum a svítějí Vídeň tím německým levným proudem. No a co udělají v Rakousku, když mají v Německu nedostatek? Odevřou stavidla u těch Alp, u těch alpských přehrad a vyvážejí opět zase přes naše území, vyvážejí dráže energii do Německa. Takže to je ten princip, který se děje. Když se ptáte, proč nám za to neplatí, neplatí nám za to kvůli evropské legislativě, která je udělaná tak, že ti provozovatelé přenosových soustav musí dávat své kapacity zadarmo a dostávají z toho pouze na údržbu a na ztráty ve vedeních. Takže ten princip, proč to nejde, je podle evropské legislativy. Já, když jsme měli kdysi s německými kolegy, tuším v roce 2012, jsme měli s akademií v Heidelbergu a měli se stavět ty transformátory s příčnou regulací na hranici, tak Němci se strašně čertili, že to přeci nejde. Přitom to mají v celé Evropě, akorát u nás a v Polsku to nebylo. V Itálii to mají dokonce mezi severem a jihem Itálie, tyhle phase shiftry. A tak jsem jim říkal, že bráníme trhu, tak jsem jim říkal, že už od středověku, přeci když byly u cest strážní hrady, takže nebyly kvůli tomu, aby bránili obchodu, ale byly kvůli tomu, aby obchod chránili, aby chránili obchod od lapků a loupeživých rytířů a aby se platilo clo a mýtné. Takže to byla úloha těch strážních hradů a to je úloha i těch trav s příčnou regulací, aby nám tady tu síť nezbourali. No a teď pozitivně, co bychom my mohli dělat? Pořád křičíme potom, že by Česká republika měla mít více obnovitelné energie. Už jsme říkali jeden příklad, že z té polední naší fotovoltaiky můžeme ohřívat vodu, můžeme topit, můžeme chladit v nějakých mrazírnách, můžeme dělat spousty věcí, zhruba třeba 10, možná 20% té energie, když by nám někdo řekl, že máme levnou energii, tak si ji umíme odebrat a nějakým způsobem ji užít nebo uskovat. Neříkám, že to jde všude, když máte fabriku, která má nějakou přesnou technologii, výrobní linku, no tak tu technologii podle ceny elektřiny řídit nemůžete, protože tam by došlo k nějakým výrazným ztrátám. No a totéž, my bychom mohli dělat s těmi německými přetoky. Obojí
je srovnatelné s výrobní kapacitou, s výkonem instalovaným Temelínské elektrárny. V Temelíně máme 2x 1000 MW reaktor. Tady ty přetoky jsou zhruba 2000 MW a polední špička naší fotovoltaiky je taky zhruba 2000 MW. Takže je to srovnatelné se špičkovým výkonem Temelína, ale je to jenom občas. A když už nám to v té soustavě překáží, tak my máme i originální systém takzvaného hromadného dálkového ovládání, ještě zděděný z minulého režimu HDO. V Praze třeba na to máme ústřednu, kterou dokonce jsme kdysi s pražskou energetikou dělali, která tohle to umí. A jsme opravdu schopni technicky poskytnout těm našim občanům ten levný proud nebo dokonce ten proud za záporné ceny. Představte si, že bychom za to, že odebereme tyto přetoky a že je nenecháme dotéct do Rakouska, takže bychom za to ještě dostali zaplaceno, že těm Němcům pomáháme od toho nadbytku v jejich sítí. Ta technologie to umí, co to neumí, to je naše uspořádání energetiky. Technologicky by to bylo možné. To znamená, pokud že toto tady poslouchá nějaký energetik, jsem k dispozici kdekoliv na ministerstvu, na energetickém regulačním úřadě, kdekoliv k odborné diskuzi. Je to technicky možné. A ještě, pane Berane, to znamená, že toto všechno, co se tady teďka říkalo, by záviselo pouze na politicích České republiky, aby tohleto něco udělali s tou zápornou cenou elektřiny? Pane redaktore, ono je to s těmi politiky, řekl bych, že je to trošku složitější. Ona, ta energetika, je stát ve státě trošku a v podstatě, když se podíváte, hovořil jste o Miloši Zemanovi, první Bačesova komise byla za Mirka Topolánka a vlastně to, co se děje v té energetice, ten systém drahých poplatků a v podstatě výprodeje části fosilní energie za lacinou cenu do zahraničí, tak se děje nezávisle na politické garnituře. Je potřeba, aby někdo začal hospodařit a pak je to možná taky nezávislé na politické garnituře. A s tím jsem vlastně i kdysi kandidoval. My jsme měli prostě vždycky v té energetice takovou vizi, pojďme se všichni domluvit v tom Česku, jak na tom vyděláme, ne jak si to rozprodáme pod rukama. Takže shrnuto, pane Berane, dělá se v České republice energetika dobře, anebo se tady nastavila energetika tak, aby co nejvíc odrbala konečného spotřebitele? Co mám na mysli? Když je člověk, který se dostane do finančních problémů a neplatí elektřinu, tak okamžitě naklusají pracovníci toho příslušného elektrického závodu a odstřihnou mu hodiny. Ne, že by mu je vypnuli nebo odstřihnou, ale když ty hodiny chce znova potom, když se dostane do ty situace, do ty lepší, když mu to znova, to znamená, že jemu nejde lednička, on se nemůže, v podstatě nemůže v tom bytě existovat bez elektřiny dneska. A on, když se dostane z té mizérie, tak musí šáhnout do kapsy a za připojení těch hodin zaplatit asi 30 tisíc korun. No tohle to je horší jak exekutory, to jste měl pravdu. Proč se to takhle děje, pane Berane, prosím vás? Proč se takhle pokrádají lidi? 30 tisíc za to připojení, to si myslím, že takový to poplatek není, zase nevím z hlavy. Proč se tak děje? No, tohle je vlastně prvek, který je zděděný ještě z minulého režimu, kde nic jiného nebylo možné. Když se podíváte třeba na telekomunikační společnosti, tak ty, když nějakou dobu ten zákazník neplatí, tak omezí odchozí hovory, a ne všecky. Dovoláte se na policii, na hasiče a na záchranku se dovoláte stále a příchozí hovory vám chodí furt. Tomu by v té energetice takovému to donucovacímu prostředku odpovídalo to, když by třeba té sociálně slabší rodině šel mrazák, šla zásuvka. Jednoduše se to dá udělat tak, že jim poskytnete takzvaný světelný proud, třeba 6 ampér. Po tu dobu, než zaplatí. Ano. Když už tam ty energetici stejně jedou s jiným elektroměrem, tak není problém, aby tam dali tohle. Jo, můžou to tam dát. Zase budiš mnoha mým kolegům
dokonce i na ředitelských funkcích a v tomhle bych zejména třeba vyzběhl pražskou energetiku, kdy jsme se o tomhle s tom bavili i jako s pražskou hospodářskou komorou a s náměstkem primátora, jako první a bez nějakého reptání slíbili, že v době této koronavirové krize, že tohle to dělat nebudou a nedělají to. A ostatní se k ním teda někteří dobrovolně, někteří méně dobrovolně, víceméně připojili. Ale představte si, že jako když vypnete někomu v této době zdravotních problémů, epidemiologických problémů, odejmete elektřinu, tak on mu vyteče mrazák, nemá co jíst, v hospodě si to nenakoupí, nemá se kde mít, v noci třeba ani netrefí na záchod. A tímhle, když žije v nějakém bytovém domě, tak tím potrestáte nejenom tu rodinu, ale tím potrestáte a vystavíte zvýšené nákaze i celý bytový dům. On je spíš problém v té legislativě, protože kontaktovali jsme i energetický regulační úřad, ať s tím teda něco dělá, protože to je ten správný orgán na ochranu spotřebitele. Energetický regulační úřad posunul akorát čtvrthodinová maxima u velkých fabrik. O tom to nevím teda, že by se nějak zajímal, na podněty nám neodpověděli. A třeba se tím někdo zabývá nebo zabývat bude, zase nechci tady někoho osočovat a v době zdravotní krize vůbec ne. Ale je to prostě velký problém. Chápu zase, že ta energetická společnost, představte si, když to máme nastavené tak špatně, že vlastně za toho neplatiče by to ta energetická společnost, která poskytuje charitu, nakonec musela zaplatit i těm solárním baronům. To taky není v pořádku. To taky není, Takže tahle věc se musí řešit systémově, ale musí do toho někdo hrábnout. Já si myslím, že první, kdo do toho hrábne, bude právě ta nově příchozí evropská legislativa, která je účinná od roku 2021, tuším. Já jenom k tomu, jak jste říkal, že těch 30 tisíc na ty nové hodiny. Já jsem 26 let spravoval velký komerční barák v Praze. Bylo tam 38 nájemců, nebyly to byty, byly to lékaři tam, byly tam pošta tam byla, prodejny, dílny. A tam se stala věc, že se musel vyhodit nájemníka, který neplatil 3 měsíce nájemné. A všechno bylo podle smlouvy, bylo to všechno podle zákona, to se musí na to dávat pozor. Jenomže onen člověk, aby se pomstil, tak šel a odhlásil hodiny, měřící ty hodiny, elektrohodiny, s tím, že tam končí jako a že odhlásil to. Oni mu nepatřili. On je měl taky jenom pronajatý od majitelů. Přijeli tam opravdu ty pražský energetický ti dělníci a ty hodiny odstřihli. A když jsem potom vyjednával znovu, když tam přišel jiný nájemce, znovu zavedení, tak to stálo o něch 30 tisíc korun. A byl ten rozvod v pořádku? Byly v tom nějaké revize? Někdy se může stát, že... Bylo to všechno v pořádku, je to za připojení hodin, protože ten nájemník, co odcházel, neplatič, tak je odhlásil, ať si je vemou. A oni si je vzali. A když jsme je chtěli znova zapojit, tak to stálo 30 tisíc korun. Já si s tímhle, jednak říkáte, že to byl historický případ a jako nejsem si s tím jistý, teda, že by za znovu připojení elektrických hodin žádali 30 tisíc. Naopak oni mají povinnost vás připojit to odběrné místo. Dokonce, když přijde nový nájemník, tak by ho měli připojit zdarma. Ale není tohle z toho. Museli bychom to lépe nastudovat, podívat se na tu energetickou legislativu, ale říkám, s pražskou energetikou mám víceméně dobré zkušenosti. Třeba jedné naší pracovnici vyhořel boiler a vzhledem k tomu, že to bylo z důvodu napěťové špičky, tak oni to zaplatili například. Nemá prostě ta energetika jenom negativní části. Musíte si představit tu energetiku podobně jako špitál, že je tam spousta inženýrů, je tam prostě spousta chlapů, který dělají svoje řemeslo, který ho mají rádi, který ho, buď to ty starší stále ještě umí, nebo ti novější se ho chtějí naučit a ten obor je složitý.
A v podstatě některé ty nešvary, ty se dějí až nad vrstvou těchto inženýrů. A možná, že je spíš chybou některých jejich vedoucích, že nechrání spíš ten obor a nechrání spíš ty inženýry. Protože když to srovnáte zase s medicínou, což je moje oblíbené přirovnání, tak ty doktoři jsou pod přísahou a ty energetici holt ne. No. Takže někdy ale prostě přemýšlíme dokonce, že bychom u těch energetiků zavedli nějaký morální kodex, který podobně jako ten lékař nemůže ublížit pacientovi, takže ten energetik, že by neměl ublížit, nebo ten opravdový energetik, ten seriózní, že by neměl ublížit tomu zákazníkovi. Vydělat na kvalitní služby, to je v pořádku, a ne prostě udělat něco takového, čím toho zákazníka zlikviduju, ponížím, oberu a tak podobně, to není fér. Tak já vám poskytnu jiný případ. A tohleto stalo v Praze, tohleto se stalo na Karlštejnsku. Člověk měl chatu, měl tam zavedenou elektřinu, všechno v pořádku, jenomže tam na tu chatu zapomněl zaplatit, já nevím, 3 měsíce neplatil ty povinný nájemný, nebo jak se to platí, zkrátka neplatil tu elektriku. Zálohy. Pak tam po 3 měsících přijel a ty hodiny, protože byly přístupné, byly ven, mimo objekt, byly pryč. Byl tam nějaký dluh. Tak on to zaplatil, ten dluh, požádal o znova připojení těch hodin a zaplatil 12 tisíc. A to je taky Karlštejn, důležité. Karlštejn, to je v regionu ČES distribuce, jestli je to nějaký nedávný příklad. Ne, to nebyl Karlštejn, to bylo, říkám, bylo to, ne, Křivoklátsko, to bylo blízko Křivoklátska. No tak to taky. No, takže to je zase konkrétní případ, který se konkrétně stal zase z jiné větve rodiny. Jako, jo? Já neříkám nic, co bych věděl z doslechu. To se stalo přímo, u toho jsem byl. Takže tohle to je normální věc, ale nechme to být. Budeme na jiné ne, já bych teda k tomu, protože jako nás poslouchají posluchači, já samozřejmě pakliže došlo k takovýmto předraženým úkonům, tak s nimi určitě nesouhlasím jako energetik. A určitě je to o nějaké analýze těch opatření. Jestli teda můžu ještě přeskočit k jednomu budoucímu tématu, tak jsou to právě ty neměřené, neplacené zálohy taky. Tak. To, že vás vlastně ta energetika může odpojit, nebo teoreticky by mohla, zase oni ty, nebo aspoň ty lepší to teď neudělají v té době krize, ale jako podle toho výkladu energetického regulačního úřadu vás mohou odpojit, když neplatíte ty pravidelné zálohy dokonce za zavřenou provozovnu, kde se nic neděje. Tak a teďka mi řekněte, proč to je. To byla další otázka. Proč se platí ty zbytečné zálohy? Proč tady člověk musí platit zálohy za hodiny, protože ty nejsou jejich, ty má jenom v nájmu, tak platí nájemné. Musí platit další a další zálohy, takže se opravdu stává, pane Verane, to, že má třeba živnostník zavřenou provozovnu, třeba teď v době toho koronaviru, ale tu elektřinu má spotřeba nula, ale ty zálohy musí platit. Tyto zálohy, proč se vybírají tyhle ty zálohy? Proč se normálně neřekne, tady máte hodiny, zaplatíte cenu těch hodin a jsou vaše. Ne, to oni nejsou vaše, vy platíte zálohy. Já to zase rozdělím na dvě položky. Ale musíme rychle, protože pane Barane, v 8 hodin máme přestávku, tak když tak vemte jednu položku do Vito a doděláme to po přestávce, ano? Já je stihnu možná v obě do přestávky. To bych byl rád. První je, že ze zákona za měření odpovídá distributor, takže ty elektrické hodiny jsou jeho. To byste museli změnit legislativu a ten poplatek, který se zdá být za ty hodiny, je za celé to použití té soustavy, která je za těmi hodinami, včetně těch solárních baronů. Takže to je jako ta první věc. A druhá věc je to odmontování při uzavřené provozovny. My jsme původně s tím oslovovali energetický regulační úřad, který teda podle mých informací zatím nezareagoval. Nicméně na úrovni Prahy, kde teda bydlím,
tak tam jsme opravdu měli jednání s pražskou energetikou, měli jsme to jednání i za přítomnosti hospodářské komory pražské. A v podstatě ta pražská energetika slíbila, že takovýmto provozovnám vyjde vstříc a že je potřeba to udělat nějakým individuálním způsobem, protože opravdu ty zálohy jsou nastaveny tak, jak jsou nastaveny. A dá se těžko odhadnout, jestli někdo tam měl třeba jenom polední provoz, nebo jestli tam měl úplně zavřeno, nebo jestli tam měl nějakou chladírnu, nebo co se tam na tom místě vlastně dělo. Takže já doporučuju teda všem, kdo je v tomhle tom problému, tak aby si první věc teda, co aby si opsal to číslo na elektroměru, pokud ho nemá opsané ještě předtím, než ta krize nastala, což asi většina lidí mít nebude, ale ať si napíše to číslo, který na tom elektroměru má, pak ať si uvědomí, kolik asi toho provozu tam bylo za tu dobu toho uzavření a pak ať kontaktuje tu energetickou společnost. Co se týče Prahy, tak tam mám opravdu příslib, že v individuálních případech bude vyhověno. Zase pozor, aby jsme je nějak nezahltili, protože oni, když tam mají kolem půlky uzavřené Prahy běhat v rouškách, tak to taky nemusí stíhat. Ale princip je tento, takže nějakou neoprávněnou zálohu, zase nikoli z toho, že by to někdo nařídil na ochranu zákazníka, což by se mělo, ale z titulu toho, že jsou tam inženýři a ty jsou slušní, tak je možno se na té energetickou společnost takto obrátit v této době. S individuálním přístupem. Prostě měli jsme zavřeno, stav elektroměru je tento a oni by ty zálohy stejně museli vrátit při tom konečném bodečtu, tak to nemá cenu jim platit dopředu. Takže to jsem rád, že jste poradili lidem, protože je spousta posluchačů, našich posluchačů je živnostníků, hodně jich je i z Prahy, tak když se dočetli, že bude mít pořad o energetice, tak se mě právě ptali na ty nesmyslné zálohy, které se musí platit a další dotaz velmi rychle. Dobře, začneme s tím teda po té 8. hodině, tohle považuji za důležitý, omlouvám se, že skáču do řeči, poslouchám. Tak a ještě bychom měli vysvětlit teda do té 8. hodiny, proč se musí psát 4 stavy odběru energie. Já nevím, tam jsou C1 nebo jaký jsou tam, čtyři různé, ty čísla se tam naskakují znova a znova další a jiný. Je to různé druhy, takže když někdo chce napsat stav energie na hodinách, třeba při předávání, tak musí psát 4 různá čísla. No, buď to tam máte dvoutarif nebo 4-kvadrantový elektroměr, činný jalový proud tam a zpátky. A prostě, když tomu někdo nerozumí, tak ať popíše všechny 4 a řekne, jak moc měl zavřeno. To stačí. Dobře, takže. Nemá cenu, aby se tím netechnik, třeba kuchař nebo někdo zabýval, proč jsou tam 4 čísla. Prostě opište je všechny 4, proto je to individuální, proto je potřeba kontaktovat tu energetiku a pošlete jim nějakýho maila nebo jim zkuste zavolat na to centrum a prostě oni vám nějak zareagujou. Když nezareagují, tak je urgujte a když ne, tak se třeba zkuste obrátit na tu Pražskou hospodářskou komoru, kde jsme nabízeli i nějaké poradenství s tímhle, ale opravdu máme příslib, že se v tomhle tom budou chovat slušně a že nebudou ne nějakým brutálním způsobem odšroubování elektroměru vymáhat. Takže to je pro naše posluchače, kteří jsou postiženi ve svém podnikání tou pandemií, tak je to dobrá zpráva, že aspoň nepřijdou o ty hodiny. Zase není to prosím výzva neplatičům, aby neplatili. Vůbec. Jistě, jo, samozřejmě. Je to těm, kteří mají zavřeno. Pane Berane, my si teď dáme 4 hodinky přestávku. Zůstaňte připojený, já si vás jenom tady stáhnu. A ve 8:45 budeme pokračovat. A vy, vážení přátelé, už píšete, jak vidím, SMSky z dotazy. Tak budete panu inženýru Beranovi moc volat dotazy, co se týče energie, elektriky. Samozřejmě na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Takže my si teď dáme 4 hodinku přestávky a ve 8:45 se budu, pane Berane, těšit opět na slyšenou. Budu se těšit také, děkuji. Je po přestávce a já volám pana Berana. Pane Berane, slyšíme se? Jsem zde, pane redaktore, jsem napřímo, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. Než dáme večer. Prostor vám, vážení posluchači, tak ještě bych rád pohovořil o těch poplacích, jak jste chtěl dovysvětlit, pane Berane. Tak prosím. V případě, že se bude ta energetická společnost chovat slušně,
A u pražské energetiky mám příslib, že oni se slušně chovat budou. Počítám, že ČES a další společnosti, že se budou chovat analogickým způsobem. Takže v případě, že jste se stali obětí u závěru provozovny, máte platit pravidelné zálohy a prostě ta provozovna neodebírala vůbec, tak stejně k čemu by došlo, vy byste tu zálohu sice jakoby podle těch podmínek, které energetický regulační úřad nezměnil, i když mohl, tak byste ji museli zaplatit, ale v době toho ročního odečtu, nebo kdy vám to bude odečteno, tak vám to musí ten energetický podnik vrátit. Máte právo požádat o mimořádný odečet, a to právo máte, a v každém případě máte právo se dohodnout. Takže co já radím, a je to i po dohodě s těmi experty z PRE, tak podívejte se předně na ten elektroměr. Jak říkal pan redaktor, jestli jsou tam pro vás nějaká neznámá čísla, opište je všecky, i když jim nerozumíte. Ty energetici si je rozklíčují, které je relevantní. To je první věc. Druhá věc, popište nějakým způsobem, jak jste měli zavřeno a co vám tam z těch elektrických spotřebičů šlo nebo nešlo oproti normálu. Toho uzavření, když použiju jako příklad restaurace, tak jsou dvě možnosti. První je, že jste měli nějaký velmi omezený provoz a že jste dávali třeba jenom obědy v poledne, ale večerní provoz nebyl vůbec. No a druhá je, že celá provozovna byla zavřená, ale třeba mohly být v provozu nějaké lednice, chlaďáky, lednice z nápoji a tak dále, takže nějaký minimální odběr asi ve většině těch provozoven byl, ale určitě se tam nevařilo, netopilo, nesvítilo. Takže tohle je potřeba nějakým způsobem popsat. No a pak se obraťte na tu energetickou společnost s tím, že jste měli nižší odběr a že se chcete domluvit. A oni, myslím si, že v převážné většině případů, že budou slušní a že se s váma nějakým způsobem domluvějí, akorát jim, prosím, dejte čas, protože oni sice nemají zavřeno, ale pro ty inženýry, pro tu energetickou společnost, je nejdůležitějším provozem dispečink. Když to srovnám třeba s jednotkou intenzivní péče, tak jednotek intenzivní péče máme po republice mnoho. Když jedna selže, přestože jsou rozděleni na dvě směny, tak když jedna selže, tak mají druhou. A když by i ta druhá selhala, tak je mnoho ještě dalších jednotek. Na rozdíl od toho třeba dispečink pro celou Prahu máme jeden, takže tam, kdyby se všichni pracovníci nakazili, tak nesvítíme. Celá Praha má smůlu. A toto je pro ty energetiky priorita, aby udrželi tohle. A ty peníze a prostě tohle, to je z hlediska toho udržení zásobování až sekundární. Tak prosím, popište si elektroměr, popište vaší situaci a napište to někde do mailu nebo jim zavolejte na tu zákaznickou linku a prostě vyžádejte si nějaký čas na nějaké řešení. A stejně ta energetická společnost by zrovna z tohohle nic neměla, protože když máte třeba odečet jednou za rok nebo jednou za půl roku podle toho, jak máte tu častost těch odečtů nastaveno, no tak stejně pak by se zjistilo, že jeden měsíc se neodebíralo a buď to by vám ty zálohy vrátili, anebo by vám je zohlednili do dalšího období. Takže oni si to ani nechat nemůžou. Je to prostě nastavený systém. Mě mrzí, že se nepodařilo dosáhnout nějakého většího systémového opatření, protože ty tarify a tyhle ty jsou někým schvalovány, to se nestalo. To šlo v podstatě k opatřením jenom pro ty velké továrny, když si přečtete na stránkách energetického regulačního úřadu, to jednoměsíční dojednávání nebo ty současné změny v tom maximu toho příkonu, tak to se týká velkých provozů, ale ne malé restaurace. Takže ty se zohlednily, podle mého názoru se na ty malé restaurace zapomnělo a dá se to řešit takhle a myslím si, že ti kolegové z energetiky na vás v tomhle případě budou slušní. Tak a teď jdeme na divácké, nebo pardon, posluchačské dotazy a SMSky, připomínky. Přečtu první. Zdravím oba, jen k té elektřině. Pokud ČES, potažmo stát, bude zaměstnávat čarlatány,
kteří možná i schválně provedou špatnou investici v Bulharsku a Rumunsku, tak to zaplatíme všichni, píše Libor z Olomouce. Takže jak to je s těmi investicemi, pane inženýre, s těmi? Protože jsme četli, že v Bulharsku a v Rumunsku je vyhodili ČES, ty investice, které tam už dali, samozřejmě mají z našich peněz, tak ty už nedostali zpátky. Jak to teda je? No, nejsem odborník na restrukturalizaci ani na zahraniční akvizice z ČESu, ale v podstatě je to pravda. Je to státní společnost, takže můžeme to zaplatit tak, že buď ta společnost bude dobře hospodařit a nějakým způsobem o tyhle ty špatné investice zvýší cenu elektřiny nebo cenu služeb s elektřinou spojených. No a nebo sníží svoje zisky a odvede, bude blbě hospodařit prostě a odvede o to méně do státního rozpočtu. V tomhle je to pravda. Z druhé strany zase, když už jsme u toho hospodaření, tak jsou chyby prvního a druhého druhu. Chyba jednoho druhu je, že udělám nějaký krok, který jsem udělat neměl a prodělám na něm. Takovýhle příkladů máme celou řadu. A druhá chyba je, že jsem nějaký krok udělat měl a neudělal jsem ho, třeba proto, že jsem se vymlouval, nebo že jsem neměl kompetenci, nebo že jsem neměl dost razance na to, abychom to opatření nebo ten krok udělali. A to může být zrovna ta dostavba jaderného bloku, protože když si představíte, že Němci v Německu v roce 22 se zavírají všechny jaderné elektrárny a ten přebytek elektřiny, ten export končí. Pak ta elektřina bude stát víc, už jako předtím koronavirem zdražovala, teď jde mírně dolů, pak nevíme, co to udělá. No a představte si, že ta elektřina zdraží a já jsem ještě neviděl pořádnou studii, která by počítala opravdu s evropskou cenou na těch od toho roku třeba 35 do roku třeba na 30 let do roku 65 po dostavbě jakéhokoliv jaderného bloku, když by ta elektřina stála dvojnásobek v tom roce 35, za jak rychle to na sebe vydělá. Já jsem přesvědčený, že kdyby stála dvojnásobek, takže to na sebe vydělá hodně rychle. A každý normální stát by měl se starat o budoucnost, měl by se starat o naše potomky a vnuky a dělat strategické investice a ne výprodej zastaralých uhelných elektráren, jako se v některých případech u nás děje. Tak máme tady telefonát první. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Já vás zdravím, pánové. Tak můžete hovořit. Já mám na vás takovou prosbu a dotaz. Já jsem jako řidič autobusu, jezdil jsem na Rakovník a viděl jsem plno těch solárních elektráren, který zimě nikdo neschraboval z toho sníh, takže vlastně vůbec nefungovaly. Mám takový velký podezření, že to je jenom tunel na peníze a že vlastně jenom slevá elektřina za ty 200 koruny a za 11 a vydělává se na tom těžký peníze. To je první otázka. A jestli je to pravda. A druhá otázka je o tom, že jsem se dočetl, že ty solární elektrárny po 10 letech ztrácí na výkonnosti. Tak děkuju za odpověď a jdu si pustit rádio. Takže jo, mějte se, naschle. Díky, naschle. Tak, pane inženýre. Dobře, mohu-li, já začnu od toho druhého bodu. Ano, ty solární panely ztrácejí postupně jednotky procent na výkonnosti. Není to, že by třeba ta solární elektrárna měla po 10 letech třetinový výkon, ale má výkon o něco nižší. Prostě ta elektronika se nějakým způsobem snižuje, její výkon opotřebovává se. A pokud jde o ty zasněžené solární elektrárny, pokud to nebyl vyložený podvod, tak za tohle by neměli dostat dotaci, nebo nejsem zase odborník, musel bych se na to optat kolegyně z fotovoltaické laboratoře, ale kterou teďka zdravím, protože očekává další dítě, ale nevím, do jaké míry pod tím sněhem tam ještě nějaká, a jak je taky vysoká ta vrstva sněhu, jestli tam ještě nějaká sluneční radiace dojde nebo nedojde. Ale každopádně to považuji za zanedbání toho vlastníka té solární elektrárny, jestli si to nezamet, ale mohla to být třeba taky nějaká ojedinělá věc, nevím, jestli to tam bylo nezametené a zasněžené týden, anebo jestli to tam bylo třeba po nějaké zrovna
vydatnější sněhové přehánce, po které s ní něco dělali. Jinak, by, když by tam nepadalo to sluníčko a nevyráběla ta energie proud, tak on na žádnou dotaci nárok nemá. A pakli, že by tam dodával nějaký proud odjinud, třeba z té garáže, tak je to podvod a je to na zavření. Tak jasně, jdeme na další telefonát. Dobrý večer. Počkejte, večer, já vás špatně slyším. Povídejte. Dobrý večer, pánové. Petr z Plzně, děkuju za výborný pořad. Já mám jen takový dotaz. Do jaké míry je relevantní nebo pravdivá informace to, že Němci odešli od jaderné energetiky z důvodu obavy personálního nezvládnutí technologie v budoucích letech? Dobrý, dobrá otázka, děkujem. Jestli pan... Děkuju, nashledanou. Tak pane Birane, víte o tom něco, já teda vůbec? Já se přiznám, já se omlouvám, o tomhle s tom nevím vůbec nic. S jadernými energetiky se kamarádím, dokonce třeba i s těmi, kteří dělají termojadernou fúzi nebo kteří jezdí do CERNu. Takže jako široké spektrum vlastně od těch kolegů, kteří třeba zprovozňovali jaderné elektrárny v Temelíně a v Dukovanech, až teda po ty, kteří dělají teoretický výzkum. A nevím o tom, neslyšel jsem ani jednou o tom, že by Němci se báli, že jako technicky vyspělý národ tohle nezvládnou. Tomu tak není. Byla to jistým způsobem politická obava z Fukušimy. Pro zájemce o tu Fukušimu doporučuji knížku kolegy Wagnera, jestli to nevemete jako reklamu den poté, možná je to ještě někde k dostání, a tu Fukušimu opravdu popisuje velmi, velmi podrobně a velmi technicky, jako kdo se chcete dočíst, co se tam dělo. Ale i ta samotná Fukušima, ono si ji můžete vysvětlit dvojím způsobem. Když byste vzali nový Airbus, kterému po cestě schořily dva motory a on přesto nezabil ty cestující, tak je otázka, jestli je ta přeprava bezpečná nebo není bezpečná. V té Fukušimě nedošlo k jadernému výbuchu. To, co tam odneslo tu střechu, tak to byl výbuch vodíku, který se tam nahromadil nějakou chemickou reakcí z kysličníku zirkoničitého, když jako ve velkém teple se tam taví ty zirkonové rourky, ve kterých jsou uranové peletky, a nebouchla tam žádná Hirošima, jestli tam něco bouchlo, tak to byla v podstatě analogie vzducholodě Hindenburg vodík. K jaderné katastrofě ve Fukušimě nedošlo, tedy jinými slovy ta technologie byla tak dobře postavená, že přestože tam přešlo zemětřesení a přestože tam přešla tsunami, krize s dvojitým dnem, tak nedošlo k jaderné havárii. Přesto ta světová veřejnost na to reagovala způsobem, jakým reagovala. Podle mého názoru si paní Merkelová na tomhle tom trošku postavila kampaň a slíbila, že v Německu nic takhle hrozného dělat nebudou. A když vzpomínám třeba na naše ekologické aktivisty od dob první Pačesovy komise po dnešek, tak tam taky ten vztah k jádru se lehce měnil. Německá inteligence by ho možná i po téhle z té krizi změnila, ale mám obavu, že už byly vykonány takové technologické kroky, že to zavření jaderných elektráren v Německu nelze odvrátit. Když by bylo odvráceno, tak si myslím, že pro ten region by to bylo jedině dobře. Já jenom dodám, že sice tam nedošlo ve Fukušimě k jadernému výbuchu, to je pravda, na rozdíl třeba od Černobylu, tam to vybouchlo, ale tam uniká, oni odpouštějí tu radioaktivní vodu do moře, a já jsem viděl na YouTube snímky, video, jak tam bylo vidět z vejšky, jak ta voda, nebo bylo to animované, jak ta voda, radioaktivní voda, jak se šíří do Tichého oceánu. A za tu dobu od toho tsunami, tak se dokonce už vylovily zmutované, díky radioaktivitě, zmutované ryby. Já jsem viděl fotku ryby, která měla jedno oko na prostředku hlavy. Takže tam sice nedošlo k tomu výbuchu, té radiaci, ale zase ta radiace zamořuje ten Tichý oceán. Já tomu dnes tomu věřím. Rybu s jedním okem jsem neviděl, k částečnému zamoření tam došlo.
Nicméně k částečnému zamoření už docházelo v souvislosti s různými jadernými výbuchy v daleko horší intenzitě, než je tato, čímž toto neomlouvá. K částečnému zamoření došlo ano, ale nedošlo k výbuchu. Tak já jenom tvrdím, že podle mého laického názoru je jaderná energetika nejčistším formou výroby elektrické energie. No, hlavní problém té Fukushimy pro naše posluchače byl, že Japonci si postavili nádrže na naftu pro diesel agregáty na špatném místě. A sice na mořském břehu, zřejmě, aby ty tankéry jim to tam vozily a aby to měli co nejblíž. Protože kdyby je postavili o kousek dál, tak jim je ta vlna neodnesla. A co se stalo v té Fukushimě, byl podobný efekt, jako třeba když naložíte kamna uhlím nebo koksem a teď v nich přestanete topit a zavřete dvířka dole na vzduch a zavřete komín. Tak v těch kamnech máte ještě do rána to horké palivo. Totéž je v té jaderné elektrárně, ale to palivo je o dost horčejší, takže ta kamna se musí chladit. Chladí se normálně elektrickým čerpadlem a vzhledem k tomu, že při zemětřesení tam popadaly dráty, tak tam na to čerpadlo neměli přívod elektrické energie. Měli tam náhradní zdroje dýzlové, ty jsou v každé naší jaderce, taky jsou pečlivě opečovávány a jsou provozuschopné, ale palivo pro ně měli v takových velkých, ukazovala to Dana Drábová, když si na jedné prezentaci, v takových velkých, připomínalo to naše plynojemy, co se týčí nad vesnicemi, akorát to bylo přímo na tom molu a nebylo to na takový štangli. A ta tsunami to vzala pryč, takže nebylo to čím chladit. Tak, další otázku. Přesto to nevybuchlo, ale roztavilo se to tam částečně. No a ten radioaktivní odpad je vlastně z toho roztaveného tam uvnitř, co bylo v tom neuchlazeném reaktoru, protože se to tam rozteklo. Ano. Další dotaz. Já budu brát jeden telefonát, jeden SMS-ku. Teď je místo na SMS-ku. Zdravím do studia. Co říkáte na to, že vláda snížila podporu pro solární elektrárny na minimální úroveň v rozpětí stanoveném Evropskou komisí? Jak se to odrazí v ceně pro spotřebitele? A nemělo toto opatření přijít už dávno, jak doporučoval léta pan prezident a SPD? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše Hana z Jižních Čech. Tak já bych řekl, že není podpora jako podpora, protože musíme rozlišit podporu normální a podporu přemrštěnou a podporu těm velkým instalacím a podporu na normální střechu. Když to vemu z hlediska praktického dopadu, zdůrazňuji praktického dopadu, aby mě někdo z energetických legislativců nechytal za slovo, tak pořádná podpora pro ty instalace na panelácích jsme neměli nikdy. Proč? Ukázaná platí, protože kdybychom ji měli, tak ta Praha a ta pražská sídliště i sídliště v jiných městech jsou toho plná, těchto solárních instalací. Proč je nemáme a proč je máme na Moravě především a v jižních Čechách na buditní ordé půdě, mnohde na černozemi, tak to je opravdu opatření, které někdo musel nějakou dobu vymýšlet. Je otázka, jestli se to dá v dané chvíli zarazit nebo nedá. Oni už jsou někde za půlkou životnosti, taky tyhle ty dotace mezi tím. To je opravdu filozofická otázka, do které bych se nerad pouštěl. Říká se, že když by se to zarazilo a přestalo se to vyplácet, tak by Česká republika byla plná arbitráží. Zase mnohdy ti, kteří tohle říkají nejvíc nahlas, tak jsou mnohdy těmi, kteří měli k těm kruhům, které to organizovali, měli k tomu blízko. Abychom zase nestekali všechny do pytle, nejsou všichni pobírači nebo ti, co pobírají dotaci na obnovitelnou energii, tak nejsou to všichni jenom solární baroni nebo ne v tom špatném slova smyslu. A dokonce znám i takové solární barony, kteří nevyvážejí ty peníze a kteří se je snaží tady reinvestovat do nových energetických řešení. Je jich sice míň, ale jsou taky. No a teďka ta podpora těm malým. Problém je nejenom v těch penězích. Vy můžete dostat podporu dvojím způsobem. Investičním, že vám někdo dá třeba polovičku investice, kterou byste normálně neuhradila.
Teďka ministerstvo průmyslu a obchodu vypsalo dotace, které dávají až 60%, je to teda na větší solární instalace. Pokud si dobře vzpomínám, tak ta zelená úsporám, když ji dobře nadimenzujete, tak vám dá asi tak třetinu té instalace, což je pro technického fandu tak někde na hranici ekonomické únosnosti při současných cenách. Pokud se po roce 2022 zvedne cena na dvojnásobek, což se klidně stát může, tak potom dvojnásobek energie, kterou kupujete ze sítě, tak je to samé, jako když vám někdo dá 50% dotace. Funguje to úplně stejně, protože nebudete platit dvakrát tolik. A ještě v čem je ale velký problém, je problém v tom přístupu do sítí. Tam je ta největší nerovnost. Nejenom v té dotaci těch solárních baronů, ale ten distributor nebo ten systém vykupuje od toho solárního barona všecko, co vyrobí. A kdežto vy tomu distributorovi musíte předkládat podmínky, že si to sami spotřebujete. A nemáte třeba možnost, což také udávám jako příklad, že si představíte, že byste někde v domě měli fotovoltaiku, odjeli na druhý konec města do holičství nebo do kanceláře a tam si na té elektřině z té vlastní fotovoltaiky uvařili kafe. Ty podmínky těch soustav, jak jsou udělány, teď to neumožňují. Jde to, a jde to tak strašně složitě, že si třeba na tohle musíte koupit za 100 000 korun licenci, která je platná na 3 roky, licenci na obchodování s elektřinou, takže se vám to nevyplatí. A musíte stejně zaplatit za to použití té soustavy ten dvojnásobek, jako kdybyste kupovali tu elektřinu třeba od ČEZu z veřejné sítě, takže se vám to taky nevyplatí. Tyhle podmínky prostě nepřejí těm lokálním instalacím. A z druhé strany zase Evropská unie to nařizuje otevření soustav v zimním energetickém balíčku, nařizuje komunitní energii a nařizovat ji bude a předpokládám, že ji bude i vymáhat. Takže v České republice doufám, že budeme moci realizovat dialog, jak na jedné straně těmto právům spotřebitele dostat a na druhé straně to nedělat nějakým chaotizujícím způsobem, a aby ty spotřebitelské kreace byly takové, které těm soustavám budou pomáhat ve stabilitě a ne které budou tu stabilitu narušovat. Narušen by měl být především monopol a ne technická stabilita soustav. Tak já vím, a to je další otázka, paní Hany, proč tady došlo k té zdražení energie, a já to tady na rozdíl třeba od Maďarska a Polska, které přidalo ten jejich energetický regulační úřad, zastropoval tu cenu energie elektrické na loňských cenách a nedošlo tam ke zvýšení ceny za elektriku, tak jako tomu došlo u nás. Proč to u nás nešlo, když Poláci a Maďaři to udělali? No, tady si myslím, že ty údaje nejsou úplně, asi bychom museli položit všechny údaje na stůl, které jsou které. Ten příspěvek na obnovitelné zdroje nakonec zastropován byl asi na necelých 50 haléřů za kilowattovou hodinu, přesné číslo neznám. A zbytek ovšem se doplácí na ty solární instalace z daní, takže to neplatí spotřebitel, ale platí to spotřebitel v roli daňového poplatníka. Pane inženýre, mě jako spotřebitele naskočila cena za elektriku od loňska na vyšší úroveň. Proč jsme to neudělali tak, aby cena elektriky byla stejná, jako byla v loni? Dobře, cena elektřiny se skládá ze dvou složek. Zhruba 2/3 se odehrávají v tom použití té soustavy, do které byly přihozeny i ty solární baroni. A ta zbylá třetina je za tu vlastní komoditu. V poslední době byla ta vlastní komodita extrémně levná. Takže ta cena elektřiny, přestože jakoby stagnovala, tak o to vzrůstaly poplatky. Komodita prostě šla dolů, to vlastní zboží, a poplatky šly nahoru a stálo to pořád stejně. No a teďka ta cena komodity začala stoupat. No a všichni říkají, že je to vlivem trhu. Ale proč vlivem trhu předtím neklesla před těmi lety, tak to nikdo neříká.
jestli to teď říkám srozumitelně. V době, kdy cena elektřiny klesala, byla nízká, byla extrémně nízká, tak se nezlevňovalo a naopak třeba narostly v minulosti některé tyhle ty poplatky za obnovitelné zdroje. No a teď nám začíná růst nahoru už jakoby předzvěst možná toho německého zavírání těch elektráren a předzvěst evropských směrnic, které uzavírají elektrárny uhelné, tak už si myslím, že ten proces se nezadržitelně začíná blížit a podle mého názoru ta cena elektřiny ještě poroste. Takový mu telefonát. Dobrý večer, stište si rádio, prosím, můžete hovořit. Jo, děkuju. Můžu mluvit? Můžete mluvit, ano. Dobrý večer, pane Kapal a i pan Beran, a panu Beranu bych taky chtěl oslovit. Mám první otázky. První otázka je, kolik je podíl solárních elektráren na celkové výrobě elektřiny v procentech? Vy jste mluvil něco, spojil jste to s tou Řepkou, vycházelo to 10%, ale mě zajímá jenom ty solární elektrárny, kolik dělají procent výroby energie. A pak mám druhou otázku, nebo jestli odpovíte na první a potom na druhou, nebo já řeknu tu druhou, ta je taková komplikovanější. Já jsem z východu Českého kraje a když někdo si třeba bude chtět nový odběr, to znamená, bude chtět postavit dům, bude tam prostě chtět elektřinu, to je logicky, tak připlatí zjističe. Následuje tak 500 korun za ampéru, to znamená, že mi 25 jistič, tak zaplatí 12,5 tisíce. Dobře, to s tím bych nějak souhlasil, dobře, je to nějaký poplatek. Ale nejhorší je, když si potřebujete třeba, dáte si 20 jistič a budete to potřebovat zvýšit na 25 ampér, to znamená 5x 500, zaplatíte další 2,5 tisíce. A teď dojde třeba k tomu, že to potřebujete snížit a nikdy ten poplatek už není vratný. Ten už prostě zůstane vždycky v majetku toho dodavatele. To je jeden problém u tohohle. A nikdo to neřeší a navíc mi to připadá, jako když byste přijel k benzinové pumpě a za to, že jste si natočil benzin, tak ještě zaplatíte za použití ty hadice nebo toho čerpacího zařízení zvláštní poplatek. Prostě je to takový nelogický to vymáhání toho těch poplatků. To je asi všechno, děkuji vám za odpověď. Naschledanou. Naschledanou. Já využiju toho, že teda nesedím ve studiu, ale sedím u počítače a pokusím se zalistovat ve vlastní monografii, teda, kterou jsme dělali s kolegy, abych vám řekl to přesné číslo, kolik je toho soláru. Tak prosím, když tak o chviličku strpení. A ta druhá otázka, jestli se můžu optat, tam šlo o platbu za výkon a platbu za energii, jako proč se... A že vám ten... Tam to bylo v podstatě, to pán přirovnal k tomu, jako když si u benzinky vemete benzín, to znamená energii, a ještě byste měl platit za ty hadice a za ty přenosovou soustavu, že se ještě platí. No jasně, ale je to u domácnosti nebo je to u podniku? To mi je rozdíl. To nevím, pán neříkal. Pán je ještě na telefonu? Už ne, není. Já to zkusím, když tak říct trošku teoretičtěji, protože tam to závisí opravdu na tarifu. Jestli máte tarif pro fabriku, nebo jestli máte tarif pro domácnost. Vezmeme to jako pro domácnost. Když to vemete pro domácnost, tak tam měla být nějaká tarifní reforma, jestli si vzpomínáte, jak ještě to bylo u paní Jilkové, nějakým způsobem ji rozebírala, ta tarifní reforma nakonec neproběhla a tam bylo navržené právě vyšší platba za jistič, za tu velikost toho jističe, která se nerealizovala. A my máme dneska, když platíme tu platbu za energii, tak tu platíme jakoby zvlášť za ty kilowattové hodiny,
No a za to použití té soustavy, za to platíme v podstatě podle, nebo většinu těch poplatků platíme právě podle těch kilovatových hodin v domácnostech. A neplatíme to podle velikosti toho jističe. Řekl bych, že ta velikost jističe u toho poplatku je relativně zanedbatelná. V dané chvíli byl pokus o reformu, aby zanedbatelná nebyla, aby představovala tu hlavní část asi 60%, k čemuž teda nedošlo. A u fabriky je to ale jinak, protože tam to činí třeba třetinu, někdy i polovinu platby, kolik vlastně vy za to musíte zaplatit za tu elektřinu, protože tam to odpovídá i třeba té investici do toho vedení. A to byl právě taky ten zásah toho energetického regulačního úřadu vůči těm velkým fabrikám, protože ty potom v dané chvíli platí méně. Tak, teďka tady se koukám ještě vývoj spotřeby elektřiny, ale já to mám bohužel jenom v grafu a mám to do roku 2016 a tam ty mám to rozdělené vodní, fotovoltaické a tam ty fotovoltaické jsou kolem nějakých 3 až 5 terawatt hodin, dejme tomu sotva. Můžeme to vlastně odhadnout. Máme zhruba 2000 MW instalovaného výkonu, když to vemu jako cvičení z fyziky. Ten výkon instalovaný těch solárních elektráren je stejný, jako je výkon v Temelíně. Ale ten Temelín vám dodává ten výkon zhruba 8000 hodin v roce a ty solární elektrárny vám to dodávají zhruba 1000 hodin v roce. Takže Temelín vám vyrobí asi 15 až 16 terawatt hodin a stejné množství solárních elektráren, možná, že už trošičku narostlo a někde je to taky o trošku víc než 1000, tak vám vyrobí takové 2000, 3000 terawatt hodin a celková spotřeba, ne, 2 až 3 terawatt hodiny, pardon, a celková spotřeba v České republice je zhruba 60 terawatt hodin, takže asi takhle, ale na druhou stranu se zase domnívám, že ta solární energie je, já nemluvím proti solární energii, já mluvím proti špatnému zacházení s ní. A solární energie v našich zeměpisných podmínkách na barák, na střechu je energie velice, velice perspektivní, takže měli bychom se to naučit spíš jakoby dobře spotřebovávat a dobře uchopovat do těch soustav, než odmítat. Měli bychom odmítnout špatné poplatky za technologii a nikoli v technologii samotnou. Tak dáme další otázku, podle mě velice zajímavou. Dobrý večer, pane Kapala, pane Beran. Prosím o názor na přečerpávací elektrárnu Dlouhé stráně. Víc takových akumulátorů postavili za socíků, dnes už to Česká republika nezvládne, píše Zdeněk z Jeseníků. Tak váš názor na, jestli znáte tu přečerpávací elektrárnu Dlouhé stráně a váš názor na ní? Tu přečerpávací elektrárnu znám. Já si myslím, že teoreticky, jak se mluví o těch různých kanálech na Moravě a tak podobně, že možná taková vodní díla by i Česká republika zvládla. Akorát je otázka, jestli zrovna tenhle ten způsob potřebujeme. Ona, ta vodní elektrárna přečerpávací, není beze ztrát. Ona má účinnost asi 75%. No, takže čtvrtinu energie v ní zmaříte, Na rozdílu mezi tím čerpáním a mezi tou výrobou energie. A musíte uříznout někde vršek kopce, udělat tam bazének a potom to dávat dolů. Nevím, jestli v dnešní době staví takováto velká díla a jestli je na ně vůbec místo. Protože zase, co se týče třeba té vodní, jak byl dotaz na tu solární energii, tak té vodní, toho máme taky asi kolem jedné terawatt hodiny na těch velkých řekách. Máme k tomu ještě nějaké potom ty malé instalace. Ale na těch velkých řekách už to v podstatě nemáme kde dávat. My nemáme takový alpský relief jako Rakousko. Takže možná, že kdybychom měli víc jakoby přírodních možností,
jak to udělat, jedno jezero pod druhým, tak by to bylo perspektivnější. Myslím si, že Česká republika by na to stavebně měla, ale máte třeba jiná řešení, jak tu energii uložit, protože tu nemusíte uložit jenom do pohybové energie, polohové energie té vodní hladiny, ale můžete ji uložit třeba do nějakého předchlazení nebo předtopení něčeho v té decentrální struktuře, což si myslím, že je daleko elegantnější. A jinak si myslím, že to nezvládá, protože není kde to postavit. Další dotaz. Zdravím vás oba. Proč musím platit pronájem elektroměru, když ho nepotřebuju, ale potřebuje ho ČES? Z vodoměru u paty domu taky neplatím zatím a má stejnou funkci. Je to bordel, zkrátka, píše posluchač Fanda. Tak jako s tím nespisovným slovem, jako energetik částečně musím souhlasit, částečně nemohu souhlasit. Nicméně opět nejde o pronájem samotného elektroměru. Prostě to měření je nějaká služba. Spíš si myslím, že je problém, že ta energetika, ty monopolní společnosti, které to provozují distribuční, nejsou schopni tuto službu nabídnout nějakým flexibilnějším způsobem tam, kde je potřeba. Protože jak jsme se bavili o té měsíční záloze, třeba u těch uzavřených podniků, to je dané tím, že vlastně nemáme měření energetické v onlineu. Nemáme ho na dálku měřené, prostě musí přijít, je to sice v elektronice to měřidlo, ale musí přijít jednou za rok nějaký ten odečítač, který si ho tam dneska už automaticky změří, místo toho, aby si to zapsal do nosítku. To je jediný technický pokrok. No a když jsem říkal ten příklad s tím vařením kafe na solárním panelu, tak podle mě ty energetici nebo ty monopolní společnosti už dávno měly přijít se službou, že tedy se změří to, co nateče do té soustavy z toho soláru a že si to za přiměřený poplatek můžete na druhé straně té soustavy odebrat. Jinými slovy, to měření souvisí se službou toho přenosu a pomocí toho měření my získáváme informace, kolik do té soustavy nateklo, kolik do té soustavy vyteklo. Jinak se to ani pořádně provozovat nedá. A nejde jenom o pronájem toho elektroměru. Že jestli teda ten elektroměr má patřit vám, což by byla také jedna z variant, že si představíte, jako že třeba mobilní telefon při použití mobilní služby patří vám a vy si do něj kupujete jenom SIM kartu. Takže si dokážu představit i opačnou variantu, že by v podstatě to měřidlo bylo jako mobilní telefon a vy byste od těch společností do nich kupoval SIM karty. Technicky je to možné, zatím se to takhle nedělá. A nejde jenom o pronájem, jde skutečně o to, co je tam tak drahý. Jsou ty služby, včetně toho příspěvku na obnovitelné zdroje. Další dotaz. Dobrý večer a díky za zajímavý pořad s příjemným a kvalifikovaným hostem. Na inzerci nemovitostí vídám údaj elektřina 230 až 400 W. V některých odvětvích plíživě přijímáme normy ze zahraničí, aniž by někdo zrušil ty naše, což je samozřejmě podivné. Udává jen realitka hlouposti a už neplatí efektivní hodnoty napětí, nebo nastala nějaká ta změna? A otázka číslo 2. Chová pan inženýr Rozeli, nebo tam slyším jiného papouška? Srdečně zdraví Jirka z Pardubic. Tak kde bych radši na tu druhou otázku, kdybyste, pane inženýre, odpověděl? Tak otázka je, já jsem teda ty papoušky zavřel na druhý konec bytu. Já tady mám takový bývalý pokoj pro služku a oni tam mají voliéry. Tohle, co se tam ozývá, tak je papoušek Žako. Je to chovný pár papoušků Žako, ale oni ty potvory nechtějí mít nějak spolu vajíčka a vždycky lítají za mnou, dokonce mi občas se snaží stavět hnízdo v posteli, ale individuálně, takže jako spolu nic, ale jsou to Žakové, občas i mluvěj. A pak mám ještě dcera si kdysi koupila jednu araraunu metrovou, jakože toho papouška musím mít a ten mis byl taky, ten naštěstí teď spí, protože ten kráká hrozně. Ano, to vím, to znám. Tak a teďka, že proč to udávají? Papoušek značky Žako a jak to bylo s tou energetikou? Jo, vatů. Vatů. Já myslím, vatu. Nemá tam být voltu. Voltu, tady bylo, ano, voltu. Pan Jiří se upadil voltu.
Jo, tak tam jsou volty a já nevím, co je na té normě západního, to je normální síť takzvaně nízkého napětí. A to je normálové napětí těch 240. Ono se dřív říkalo 220, ale ono je to spíš 240 a ono to má taky nějaké rozpětí, které neumím naspaměť. A když to ty energetici přeženou potom, že je to asi o 5 nebo o 10% méně, tak, nebo více, tak když vám to poškodí nějaké zařízení, no tak oni musí zaplatit náhradu škody za špatnou kvalitu elektřiny. Takže ta norma, co uvádí realitky, nevím. Jo, když tak prosím o upřesnění třeba i po mailu, co je jako, nebo co by na tom mělo být špatně. Třeba jsem ten dotaz jenom nepochopil. Dobře, pan Jiří, pojď nám to teda, když tak napíše, já vám to přepošlu. Není problém, rád odpovím. Tady ještě píše SMS-ku pan Ivan Skladna, který volal, že ty solární elektřiny byly pod sněhem několik týdnů v roce 2018 a bylo jich více, všechny od Radkovníka až po Kladno. Takže má ještě jeden dotaz, to o větrných elektrárnách. Je nějaká studie o škodlivosti přírodě a ovlivňování počasí u těch? Takže nejdřív to, že to bylo v loni v roce 2018, kdy tam bylo hodně sněhu. 2018 Rakovnicko, jestli pán nechá na sebe nějaké spojení, já se optám zase kolegů z naší fotovoltaické laboratoře ČVUT, teda ne, jako by moji, kteří se tímhle s tím zabývají a můžeme se dobrat, jak to bylo teda v roce 2018 a jestli dostávali nějaké dotace. No pakli, že by to bylo zasněžené takovým způsobem, že by z toho žádný proud netekl a ani ty dotace nedostávali, tak jako říkám na rovinu, že by to bylo na trestní oznámení rovnou. Ale je možné, že to jenom někdo třeba zanedbal nebo že mu to neměl kdo omést, ale principiálně se dostává za ten proud, který z té elektrárny vyteče do soustavy. Takže když vyteče proudu do soustavy méně, dostane méně, když nevyteče žádný, neměl by dostat žádný. Tak a teďka to je další dotaz. Jestli je nějaká studie, jestli větrníky elektrárenské škodí přírodě a jestli ovlivňují počasí, protože já už jsem četl takový názor, že tady u nás málo prší, protože většinou přichází ty deště ze severozápadu a tam jsou v Německu ty celé řady těch větrníků a ty, že prej ty rozhonějí ty mraky a proto tady už u nás tak špatně a málo prší. Tak jestli existuje nějaká studie na to, na ty větrníky? No, téma je to zajímavé. O takovéhle studii nevím. Je to určitě třeba na kvalifikovaný dotaz na Ústav fyziky atmosféry, protože ty velké stožáry, ty jsou vysoké nějakých asi 100 metrů nebo 200, jo, nebo ještě vyšší, co se staví, jako opravdu jsou to veliký monstra na tom moři. Ale je otázka, jestli opravdu jsou schopny zastavit tu frontu, která nese ty mraky, a nebo jestli ta fronta je nad ním, a to je opravdu o proudění vzduchu. A tohle to neumím, o studii nevím, možná, že nějaká existuje. Můžu se zase těch kolegů z Akademie věd optat, jestli o něčem nevědí. Co se týče větrné energetiky jako takové, v podstatě nějaký, vždycky je to kompromis mezi tím životním prostředím a vlastně tou elektřinou. Ekologická elektrárna neexistuje vůbec žádná. Ale jako vůbec, jo. Když máte solární, nevíte, co s tím křemíkem, vy říkáte, že se to dá rozstavit, ale je tam spousta věcí kolem toho. Když vezmete větrnou, tak to dělá hluk, ty lopatky, ano. Když jako ano. Stojíte pod tou elektránou, tak je to jako, když stojíte po runway a ještě vedle dálnice a zabíjí to ptáky. Ano. Když to postavíte na vodě, tak tam zase nemůžou táhnout lososy. Prostě ta potřeba energie a ta příroda jsou dvě kontradiktní veličiny. Úplně ekologická energie neexistuje. Lze optimalizovat tak, abychom nějakým způsobem tu přírodu poškodili a narušili co nejméně. A myslím si, že v tom je i jistý moment ukázněnosti, protože společnost v 60. letech byla stejný typ společnosti, jako máme dneska. A spotřebu měla třetinovou oproti dnešku. Ano. Dneska to je nárůst velký. Pane inženýre, máme 21. hodinu.
Já se omlouvám všem, na které se nedostalo, ale těch otázek přišlo hodně, že se to nedalo stihnout. Takže já se zase za čas nějaký na energetického odborníka pana Hynka Berana obrátím a uděláme další pořad, protože, jak jsme viděli, tak to naše posluchače zajímalo. Takže já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas. My jsme vůbec ještě neprobrali nějaké další otázky, které jsme měli domluvené, protože zkrátka na to nepřišel, nebylo na to dost času. Takže se potom zase někdy ozvu, pane Berane, a domluvíme se na dalším pořadu, kde bychom už si dali ta téma zase poněkud jiné, a to je zednářské lože. Souhlasíte? Redaktore, velmi rád souhlasím s tímhle, můžeme dát i téma v nějaké kombinaci. Ještě bych kromě těch tajemných věcí navrhl třeba i tu novou legislativu té Evropské unie a co to znamená a jakým způsobem by se měl vlastně náš občan chystat na to, když se zdraží energie, nebo plánujeme zdražení energie, jestli on s tím doma může něco dělat nebo nemůže. Kromě tedy toho, aby proti tomu nějakým způsobem protestoval. Takže já to vidím zhruba tak za ty 3 neděle, protože těch hostů je strašně moc, že za 3 neděle bychom si tenhle ten pořad s těmito dvěma tématy udělali, co říkáte. Bude-li o to zájem, pane redaktore, a vážení posluchači, velmi rád a děkuji za dnešní večer. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas, přeji, ať se vám vaše práce daří a hlavně, ať se vám vyhne ta potvora virová. Zatím se vyhýbá, děkuji, ať se vyhýbá i vám a všem taky posluchačům, a pokud už šla někde kolem, tak ať se chová co nejmírněji. A slušně, že jo? Tak. Takže fajn. Dobrou noc vám přeji a díky ještě jednou. Děkuji také, dobrou noc a dobrou noc všem. Tak, vážení přátelé, to byl pořad s energetickým odborníkem panem Hynkem Beranem. Já se s vámi ze studia Beta také loučím. Pustíme si písničku a předáme vysílání dalšímu studiu, ale jenom upozorním na zítřek na 20. hodinu, kdy se opět z vln Svobodného rádia Studia Beta ozve hlásek, příjemný hlásek poslankyně Lucky Šafránkové a podporované Tomiem Okamurou a budeme se bavit o návrzích SPD v sociální oblasti tak, aby to určitým skupinám lidí pomohlo. Takže to bude téma na příští den nebo na zítřejší vysílání od 20. hodiny. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.